14. listopad je vyhlášen jako Den boje proti diabetu. V tento den územní organizace kralupských diabetiků pravidelně pořádá pochod proti diabetu. Letos se kralupští seniori vydali na pochod proti diabetu už po šesté. Počasí vyšlo, bylo krásné slunečné odpoledne jako stvořené k procházkám podzimní přírodou. Zajímalo nás, co má vyjadřovat tento pochod proti diabetu. Taková solidarita vůči všem těm diabetikům, aby v určitou dobu na celém světě ty lidi prostě věděli, že k sobě patří a že ta nemoc je nebezpečná. V České republice je registrováno přibližně 800 tisíc diabetiků, ale odhaduje se, že jich ve skutečnosti bude k milionu. Tak jako pro zdravého člověka i pro diabetika je velmi důležitý pravidelný pohyb. I v důchodovém věku by měl člověk ujít denně nejméně 4 kilometry. Odborníci v současné době doporučují starším lidem chůzi s trekkingovými holemi. Jednak hole poskytují oporu, takže pohyb je bezpečnější, jistější a chůze může být delší a zároveň se při tomto způsobu chůze procvičují i horní končetiny. Zdravá je především chůze po měkkém, přírodním povrchu, po hliněných cestách nebo v lese. Jaké akce pořádá Kralupský svaz diabetiků? Každý týden cvičíme v bazénu. To je nejvíc jako taková akce, který se zúčastňuje nejvíce asi diabetiku a nejen diabetiku. Potom jednou ročně pořádáme rekondiční pobyt, vždycky v nějakém místě, aby se nám líbilo. Už jsme teď po dvakrát byli v Krkonoších, což teda si myslím, že už opakovat nebudeme, protože jak stárneme, tak to asi pro ty lidi není moc vhodný. Potom jako další se účastníme různých výletů, třeba do Nelahozevsi na trhy, keramické trhy. Potom jsme taky měli už třikrát akci do Prahy, do Solné jeskyně. A teď jako naposled ještě příští týden pojedeme na Vítkov, protože tam je opravený ten památník, tak pojedeme tam. Těch akcí je hodně a myslím si, že jsou dost i lidmi využívaný. Rekondiční pobyty pořádají diabetici každoročně s podporou města, konkrétně sociálně zdravotní komise, jejíž členka Jindřiška Holeková se pochodu také zúčastnila. Kde se členové svazu diabetiků schází? Najde nás na bazénu každou středu a jsme tam o 14:00, o 15:00 cvičíme a o 14:00 tam vždycky někdo jsme. Pochod proti diabetu skončil společným posezením v kavárně, ale to již k takové společenské akci patří. Po sportovním výkonu posedět a pobavit se s přáteli.